Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde se seznámíte s novým písmenem. Objevování ji zvládáte. Ano, prostřednictvím stránky spoznáváme abecedu. Prosím, objevte, o jaké nové písmeno se jedná, přerušte video, vraťte se a řešení porovnáme. Držím vám palce. Děkuji, tak nyní budu objevovat já. Nemusí si pastelku a políčka s prázdným, no jak se tomu říká, no má to pět úhlů, pět stran, pětí úhelník. Vybarvím fialově. Tak co se mi tady objevuje za obrázek? Nějaká stavba, ale tahle ta stavba se jmenuje, to je říkáme kostel. Takže slovo kostel má na začátku k. Tak se podíváme, co se nám objeví, když tento pětiuhelník, který je vybarvený, ano, ta políčka vybarvím modrou barvou. Tak, tady. Aha, ano. Objevilo se mi přesně to písmeno, které máme tady jako nové. Takže kostel K. Takže strana, kterou jsme nyní otevřeli, se nazývá K1. No a podíváme se, co ještě začíná na K. Tak hledejte, nebo pozorujte a objevujte. No to byla rychlost. Jasný, to stačí jenom takhle pár políček, abyste poznali, že je to kůň. Další. No. Hele, taky dobrý. Rychle, ano, tak odkryj. Kolo. A ještě. Něco žlutého, bude to také na K. A má to nohy. Ano, zobáček, jasný. Kuře, kostel, kůň, kolo, kuře. Výborně, takže všechno to začíná na k, které si můžete sestavit ze stavebnice Roto Abeceda. Připravte si tyto díly. Pozor, ten šroub je ten delší, protože tím jedním šroubem spojíte tři díly na jednou. No a pokud nemáte stavebnici Roto a Beceda, tak máte jinou stavebnici a postavíte si písmeno K z jiné stavebnice. Takže dnes jsme se seznámili s písmenem K.